Ani nevíte, kolik to auto stálo. A co to Rose dělá? Ty si medvídku taky budeš hodit? Juchu! Jen se podívejte, jak se moje kočička proměnila. Je mi čím dál tím víc podobná. Teď nemám auto, ale opravdu růžovou bambulku. To je nádhera. A ty ouška. A nosánek. To se mi fakt povedlo. Ty jo, holky, podívejte. Rosina a Dika vypadá mnohem víc cool. Pojďme se na tu krasavici podívat blíž. Je tak měkoučka. A tak příjemná na dotek. Auto je tak krásně ozdobené. Chápeš, Bene? Moje auto se jim líbí mnohem víc než to tvoje koryto. Koryto? Já teď z toho auta udělám pravdové monstrum. Stačí zmačknout jedno tlačítko. Po takovým tuningu moji lásko nikdy poznají. To je paráda. Teď bude to auto černý. Jo, jo. Teď už se hned dá poznat, že tomhle auto jezdí krasavec. Zbývá jen doladit několik drobných detailů. Super. Tyhle zlaté hroty jsou perfektní. No co? Líbí se vám to? Wow, Bene, to je parádní. To jsi tak brutální. A tvoje auto je tak... Jo, holky, takový já jsem. A moje auto je rozhodně hezčí než nějaký růžový kyblík. Jak mám udělat se auto lepší než Benovo? Jasně. Musím udělat interiér. Musí být tady všechno taky růžové. Jen se podívejte na ty skvělý sedačky. A bez medvídka bych se jistě neobešla. Trocha roztomilosti nikdy neuškodí. Čím více jich je, tím je auto hezčí. A já jsem šťastnější. Vypadám fakt úžasně. To je nádhera, co? To koukáte? Tohle osvětlení taky nebude na škodu. Holky, líbí se vám to? Ty jo, Rose, ty jsi asi úplně ohromila. Máš to moc pěkný. Bene, co tu chceš? Vzala si do své nudné šedé káry. Hej. No jo. Uvidíme, čí auto je tu nudné. Já ti teďka ukážu. Teď máme auto nejen brutální exteriér, ale interiér. Přetěz dám taky na volant, aby všechno bylo v jednom stylu. Na palubovku dám bombony pro hosty. A sem si pověsím tohle koslivce. Teď to je perfektní. Holky, pojďte sem. Ne, tady se mi to líbí víc. Co? Mám tu paskrý hrotu. Oj, a jsou taky ostrý. Co dělat? Jak je mám ke mně přilákat? Jasně. Proč je to hrdka nenapadlo? Proč si se auta neudělat skutečnou herní místnost? A nebude to jen PlayStation, ale nejrůznější vychytávky. Jako třeba Coca-Cola. Tu všichni milují, to je jasný. A kufr ozvíjí si tězy. Teď je to ideální. Super. Tomáš, Tomáš. Co to tam vymyslel? Holky, co? Ach jo, zase mi utekli. Dělej, dosaď ho, to je ono. Možná bych z mého kufru taky mohla udělat něco zajímavého. Kouknem se. No jasně. Pro začátek bych měla vyhodit tuhle starou šupku od banánu. Proč neproměnit kufr v opravdovýho holčičí dům snů? Jasně, že bude růžový a bude v něm spousta panenek a plišáků. Holky, jak se vám to líbí? Rose, nech nás, my hrajeme. Nepomohlo to. To není fér. Bene, to byl skvělý napastoukalou.
Ach jo. Vypadá to, že budu muset pít lahodné koktejly. S ovocem a muffiny sama. Holky, nechcete? Co si myslíš, Mary? Já bych si dala. Stop, neodcházejte ode mě. Mám na patrka se knekrm něčím dobrým. Hned nad motorem vám můžu udělat opravdu výborné hot dogy. No, konstrukce je hotová. Teď zbývá udělat hot dogy. To je vůně. Hey. Holky, skoro to bude. Wow, to je vážně super. Dej si. Dobrou chuť. No co, Rose? Snědla si to? Bene, už mám plné zuby. Já si vystačím sama. Oh, co se tam děje? Nenecháte toho? To je hrozný. A ještě tak hlasitý. Holkám se to líbí. Bene, nepřestávej, to je taková sranda. Nepraskni, prosím tě, Rose. Takže oni chtějí diskotéku? No tak ji dostanou. A budete víc cool než nějaká Benova kytara. Udělám si tu vlastní klub hned vedle kufru auta. Repráky, světla a diskokoule. Udělej tu pravou atmosféru pro diskotéku. No a jistě, že moje vlastní muzika. Holky, pojďte sem. Wow, ta hudba je tak skvělá. Už běžíme. Hej, kam jdete? Zase zdrhli. Pládni, to je fakt super. Jak jsou ty holky přelétavé? Rose, co tu chceš? Pojďme se usmířit. Přidej se k nám a budeme tancovat. Opravdu? To je tebe milé? Jdeme na to. Rose, Bene, to je ta nejlepší diskotéka, na jaké jsem kdy byla. Stejně, mám tak skvělého medvídka. Ale mohla bych mu dělat lepší doupě. Vím o někom, kdo mi s tím může pomoci. Dělejte víc napravo. Pane staviteli, mohl byste mi pomoci? Mohu vám dokonce zaplatit. Nejdříve si uděláme menší bitvu. Bitvu? Já tě hned porazím, jsi holka. To se ještě uvidí. Dělej, musím. Jo, to bylo až moc snadný. O kolik jsem prohrál? Nechci žádné peníze. Jen mi pomozte trochu vylepšit tuhle mojí postýlku. Žádný problém, pojďme. Tady je. Můžete mi pomoci? Jistě, že jsem přece Quentin stavitel. Hned všechno udělám. Co se to tu děje? Můžu se podívat? Ne. Tak ještě chvíli a mám to. Tak, koukejte, je to hotové. Myslím, že to povedlo parádně. To si pište, že ano, děkuji mnohokrát. Pane stavitele, mohl byste mi také pomoci, prosím? Nemám čas. A jestli vám dám svého méďu? Méďu? Pak ano. Hned se pustím do práce. Vždycky jsem chtěl plyšového růžového medvídka. Ten je tak pěkný. No, vrhneme se na to. Tohle bude opravdu skvělé. Hotovo. Tak, kamaráde medvěde, je čas, abychom se s tebou začali na oběd. Tyjo, to je paráda. Tolik plešových hraček se sem vejde. Škoda, že už tady není se mnou. Možná ho ještě stihnu zabrat?
Pane staviteli! Ne, už je pryč. A můj medvěd je stále se mnou. No. Musím si udělat velkýho kámoše, který mě ochrání. Myslím, že tenhle pytel mě pomůže. Zbývá už jen ho zdobit. A s tím mi pomůže tenhle tradiční papír. Nádhera. No, to mám hezký uši. Zrovna jsem tě vyrobila, ale už tě mám tak ráda. Co se to děje? Teď je tady všechno od pliše. Můj kamarád. Chtěla jsem si udělat měkký křesílko, ale moc silně jsem ho objela. Nemáš se svými kamarády a křesílkami štěstí. Mimochodem, udělat si pohodlné místečko po sezení je dobrý nápad. Myslím, že jsem konečně našla vhodný pytel. Promiňte, pane uklízeči, ale já tenhle pytel potřebuji mnohem víc než vy. Co se to děje? To je tma, nic nevidím. Kdo to udělal? Nikdo tu není. Zvláštní. A ten pytel může naplnit čímkoliv. Proč do něj třeba nedat odpadky? Stejně do něj nepolezu. Hotovo? Super. Jo, akorát o tom zápachu si nepřemýšlela. Ale vím, jak to napravit. Bomba, to je skvělý místo. Zvlhčovač vzduchu je velmi užitečná věc. Je zdravý prospěšný a můžete si ho pomocí udělat duhu. Super. Duhu, která ti bude sedět přímo do očí. Víš co, to bylo šeredný. O, právě jsem dostala další skvělý nápad. Už to skoro mám. Vaše tetování bude svítit ve tmě. Skvělý. Přesně takový inkoust potřebuju. Myslím, že by nikomu nevadilo, kdybych si půjčila jednu banku. Tak pokračujeme. No a je to, kamarádi. Musím už jít. Mějte se. Ojoj. Spletla jsem si barvu. Odpusťte mi, prosím, ale vaše tetování je teďka růžový. Pěkný, miluju růžovou. Uf, prošlo to. Chystám se udělat něco opravdu skvělého. Nikdo jiný takovou výzdobu v pokoji určitě nemá. Začneme. A co to je? Řekni mi to. Nepleť se mi do cesty. Teď se můžeš podívat. O, tam nic není. A, úplně se zapomněla zasnout světla. Ty jo. Super. Emo, teď si podobná muži. Knír? Ne, tak potřebuju světlo. Super. A plakát Jokera bude mnohem lepší než ta pětomá kresba. Našla jsem si nového koníčka. Od teďka budu roztleskávačkou. Jsem krásná, umím tančit. Jo, Suzy má fakt talent. Podívej se na můj klobouk. Myslím, že mi sluší. Taky potřebuji nějakého koníčka. Kventine, ahoj, mohl bys si počít rukavice? Taky jsem se rozhodla, že se budu věnovat boxu. Jasně, ale proč box? No víš, poslední dobou se mi chce nějak prát. Počkej, já taky potřebuji ty rukavice. Ruce pryč, můžu teďka praštit. OK, no kam jdeš? No a našla jsem si koníčka, budu boxovat. Koule, jsi mrtvá. Tu máš. Z tebe je boxer tak jako ze mě roztleskávačka.
To bolí. To vůbec není vtipný. A já umím boxovat, jenom jsem nečekala takovou odvetu. To je dobrý jablko. A taky jsem našla vhodný místo pro odpadky. Co to děláš? Tak chytej moje odpadky. Víš co? Tohle už je moc. A proč je ta kamera tak vysoko? Ve skutečnosti jsem nižší. Emo, jsi v háji. Co se stalo? Tyhle šaty vůbec nesouší. To je hrozný. Suzy, měl bys se vidět. To je noční můra, vypadám jako ty, to je strašný. Začneme teda s úklidem. Kdo tu asi nechal tolik prázdných plechovek a obalů? Já určitě ne. A jak dlouho už to nikdo neuklízel? Uklízení na podpacích není ten nejlepší nápad. A Grace je asi šampionka v úklidu. A Lily má zase smůlu. Je celá od pavučin. Zbývají poslední úpravy a je hotovo. To je ale čistota. Doufám, že nejste moc unavené. Zabavná část se právě přijde. Co udělají dál? Chtělo by to tady nějak osvěžit. Černou barvou, bude to skvělý. Bude to ponurý. Já si vezmu růžovou. Pojďme malovat a uvidíme, kdo to bude mít hezčí. Jen si dejte pozor, abyste se nezamazali. Malování valečkem je velmi praktický. A tahle část pokrojí bude růžová. Páni Lily, ale rychlá. Holkám to malování opravdu jde. A tady je výsledek. Moc se mi líbí kombinace těchto barev. Lily, podívej, jakou skvělou věc jsem udělala. Co, jakou? Hned ti to ukážu. Musím sundat tu nálepku. Tak, opatrně, abych nic nepotrhala. Místo skutečné pavučiny na půdě budu mít namalovanou. Není to skvělý? Jo, něco na tom bude. Ale já vymyslím něco lepšího. Vezmu si bublinkovou folii. Na jednu stranu nalepím kousek lepící pásky. A teď ji omotám na váleček a zajistím. Pak na váleček nanesu růžovou barvu. Hotovo! A můžu malovat. Opatrně jednou přejdu po zdi. Skvělý, páni! A budu opakovat to samé po celé stěně. Co jo, to je myslela parádně. Je to dobrý. To teda. Teď vypadá růžová část pokoje docela neobvykle. Skvělý. Grace chce něco ukázat. Pavouk! Ale je to jen hračka, neboj. Vypadá zábavně. Grace ho přidělá na pavučinu. Je dobré mít pokroví domácí mazlíčky. A co je myslí Lily? A já si sem dám korunku. Taky růžovou a posetou diamanty. Bude mi se tady, v královněně pokoji. Tedy mé komnaty, sluší mi? Co to Lily kreslí? Umí si se vyrobit vlastní nábytek? Páni. Ráda bych viděla růžovou postel. To je ale propracovaný návrh postele. Ale co to jsem donesla? Nevypadá to moc jako to, co nakreslila. Lily má za lubem asi něco velkýho. Nemůžu se dočkat, až uvidím výsledek. Co pak to asi bude? Jo, stojí za to si na chvíli odpočinout a vrátit se k práci. Lily je odhodlaná. Rozhodla se, že všechno udělá sama. Nebo ne? Nezdá se, že by to fungovalo. Co to děláš? To není šroubovák. Na boku je tlačítko. Jasně. Díky, kámoško. Tak, to je hnedka něco jiného. Lily to udělá teďka rychle. Co se děje, Lily? Sedla jsi se něco? Tyjo, to je obrovská tříska. Proto nerada vyrábím věci sama. A radši se objednávám. To je dobrý nápad dát něco nahoru. Teď už to víc vypadá jako postel. To je krásný růžový odstín. A polštářky, ještě víc a ještě další. Princezna na hrášku měla 7 madrací. A Lily si sem dá 7 polštářů. Zbývá jen hezky naranžovat. A voilà, princezně na posteli je hotová.
Je tak měkká, pohodlná. A úplně růžová. To není špatný, ale není tak dobrá, jako bude ta moje. Teď si donesu krabice. Jo, víc černých krabic. Ojoj, popadaly. No, to nevadí. Musí se rozložit na podlaze. Takhle vedle sebe. Navrh dám matraci, deku a polštáře. A moje oblíbení černí kamarádi. Killy Willy, Angry Birds a medvídek Timmy. Jo, je to postel opravdových rockerů. Killy Willy? To je docela strašidelný. A kam se poděla Lily? Ta holka zase něco chystá. Jo, zase táhne něco velkého a těžkého. Je to noční stolek. Jasně, musí být kam dát make-up. Bez zrcadla by se to neobešlo. A Lily pro něj taky něco vymyslela. Bude to zrcadlo s růžovou kožešinou. To je pěkný. A jistě, že nesmí zapomenout na osvětlení. Kdybyste se líčili ve tmě, mohli byste vypadat jako Killy Willy. Hotovo! Jak krásně jsem to udělala. Mám teď zrcadlo jako v kosmetickém salonu. Dám si sem svoji kosmetiku. Paletku očních stínů, pudr, parfém, lesk na rty, artěnku a několik laků na nechty. Povedlo se to perfektně. Jej, a na čem budu sedět? Musím si vyrobit princezovský trůn. Vezmu si růžovou látku a kus téhle nízké matrace. A zabalím do toho obyčejný berík. A stěny pak ozobím velkými kamínky. Totéž udělám s víkem a ten balík jim zakryju. Teď si můžu pohodlně sednout a udělat si make-up. Dnes vypadám fakt perfektně. Ale ty si můžu ještě zvýraznit. Takže ona si vyrobila kosmetický stolek. Já vymyslím něco lepšího. Někde mám schované staré pneumatiky. Poslouží jako skvělý noční stolek. Je tak těžké je nosit. Musím si dát pauzu. A to je všechno, co tě napadlo? Ne, jasně, že to není všechno. Tady je můj Jorik, sluchátka a časopisy o superhrdinech, které se budu číst, než půjdu spát. Něco tu chybí, mám to. Hned něco udělám. Myslíš si, jsi jediná, kdo umí něco vyrobit rukama Lily? Ne, teď ti provedu lekce pro kutily. Budu potřebovat kus jednoduché laťky a řetěz. Chci, aby ta laťka byla černá, jak jinak. Pak vezmu tyhle háčky a přešroubu je k té laťce. Zvládnu to snadno a bez nářadí. Teď můžu do háčku navléknout řetěz. Na jedné i na druhé straně. Hotovo. A teď to předělám k tomu trámu na stropu. A mám houpačku. Jako na hřišti. Tyjo. Teď se můžu houpat celý den. A nemusím někomu ustupovat nebo čekat, až se uvolní. Oj. Akorát jsem se na ní sedla asi moc brzy. Neboj, Grace. Nikdo se na tvých černých kohotách té barvy nevšimne. Je čas vyzdobit stěny. Budu potřebovat velký kus kartonu. Pomocí kouzelných nůžek jsem z ní vystřihla netopíry. Jasně, že taky budou černí. Mám tu na ně nachystanou černou barvu ve spreji. Tak. Nasprejovala jsem je. A teď je přidělám na zeď. To je krása, jsem na sebe pyšná. Ale na ty černý stěny vůbec nejsou vidět. Hned to bude. Raz, dva, tři a je to světlo. Páni, to je paráda. Co bych měl myslet já? Škoda, že jednorožce neexistují. Ale ne v mém pokoji. Vezmu modrý fix a nakreslím jednorožce hezky na zeď. Jako dítě jsem o něm vždycky snila. Tak, náčrt je hotový. Zbývá ho jen pěkně vymalovat. A je to. Můj jednorožec je hotový. Grace ale tuto lásku ke všemu barevnému nechápe. Ale máš to fakt hezký, Lily. Chci taky udělat osvětlení. Přilepím mu na hlavu LED pásek. Podle mě už to bude strašně přeplácený. A udělám mu i tělíčko.
Raz, dva, tři a teďka hezky sviť. Páni, to je fakt krása. A Lily tak inspirovala Grace, aby si tu soutrnou díru udělal něco světlejší. To je hned jiná věc, kamarádko. Jsme fakt dobrý. A teď holky můžou svou práci zvětšit pomocí jmenovky. Lily si vyrobila krásně černou a ozdobila jí motýlky. A Grace použila Lilinu oblíbenou barvu a přidala růžové kamínky. Teď pověsit cedulky tak, aby byl hezky vidět. Aby každý, kdo sem přijde, věděl, či je to práce. Krásně doplní vaše pokojíčky. Plácneme si. Dopadlo to skvěle. Výborně, dámy.